Čau lidi, zdravím dalšího, dneska se tady podíváme na TikToky z Fortniteu, může to být zábavnější, trapnější, nevím, dejte like, odběr a jdem na to. Dámy a pánové, vítejte u nové série Fortnite TikTok videí, YouTube Shorts videí. Budeme v dnešním videu sledovat ty nejzábavnější, nejzajímavější, nejvtipnější videa právě z internetu. Jestli se chcete taky dostat do videjka, jediný co stačí buď na TikTok nebo na YouTube Shorts, označit hashtagem Pyrus4 a Fortnite.cz.sk. Potom může být v tomhle videjku, díky moc, když zanecháte již tak odběr, like, jestli se vám videjko bude líbit a pojďme na to. Let's go. Nikdy nejez banány. Oh shit. No. Je to prd. Tak asi tohle se ti tohle nechceš, aby se ti stalo. OK, a Orel, to je škoda, nebo tady ten dron, ten už ve hře není, ten docela chybí. A vypadá to, že má situaci 1v1? Co se stane? Ne, top 2. Tak tohle asi hodně naštve, hledáš posledního oponenta a on je přitom celou dobu za tebou. A ještě s kladivem, který teda ve hře není. Normální den v Ohio. OK, týpek hraje arény. Teď by se tady hodilo, on se točí. To se mi teda upřímně nestalo, že by se někdo takhle bugl s balonkama, jo. Ale že přímo takhle, tohle nenávidíš. Kámo, toto ne. To stane, ještě v lejtech. Chudák týpek, dole loot a nemůže dolů. No. Neuděláš nic a už mu to nakonec vyšlo. Ne, zas poletí, ne? To je nejhorší late game, který ti může ve Fortniteu jakoby vyjít. Fakt to nejhorší, co můžeš mít, no. A ještě zemře! Kámo. No, někdo dělá Skybaseu. Skybaseu jsem hodně dlouho nedělal. Díky, jo, to je vlastně pravda, díky parkouru, teď se můžeš chytit. Dobrý save. Kámo, docela lucky typek. OK, další klip s dronem. Ukradne oponenta, ne? Jo. To je škoda, že ten dron jako už není ve hře, ani to kladivo, no. Jo, on si odnese ještě free loot rovnou, ne? Typuju. Yes, pod stříčku pěkně. No jo. Edit a boom. Free loot. Jo, on ještě s ním, tak on si mi ještě pedne, on ještě s ním uteče. Hodí se ho na záda a letí. What the f? To je ve hře? To není možný, to ne. To není ve hře, kámo. Ne. When you land at Tilted Když se letěl do Tilted Towers. Jo. Schovaný a všude někdo chodí. No to máme i teď velký lokace, že? No jo, klasika. Kde? Fortnite Book v roce 2018. Tohle už jsem podle mě někde viděl. Jo. To byl možná fakt jako první bug ve Fortniteu v 2018. Teď si tolik nepamatuju bugy, ale v té době toho tolik až jako nebylo, protože ta hra jako začínala, ale tohle byl jeden z těch více známých bugů a klipů z roku 2018. To je mrtvý, ne, to nepřežije. To nemůže přežít. Nemůže. No jo. Trapka. Ne, nepůjdeš tam, on tam půjde. To se mi taky jednou stalo. Ne, brácho, ne. On zemře na tu trapku, o co? Mimochodem, trapky byly v sezóně 2, to byl nějaký mod, ne, možná. Vůbec se nepamatuju, že by byly trapky. Ne, jo, a je mrtvej. Jo, no, karma. 2023 Fortnite, 2022. 2021. Že si pamatuju, kámo. 2020, to byla hodně dobrá season. Dobrá. V roce 2019, chapter 2 začátek. 2018. Jako jo, chapter 1 samozřejmě, začátek Fortniteu byl nejlepší, hold se to nezmění. Save the World až ne, kámo, Save the World, ne, 2016. Nevím, a mám tady kladivo. Merry Christmas, mother. Kámo. Tak to je unlucky. OK, někdo tady je. Červenýho. No, tak to byla chyba. OK, máme tady nějaký další bug, Mr. Beast, Shieldcake. Co se stane? Počkej. What? Jo, chápu.
Ok, To je chápu. ukázka toho, jak týpek může přežít. Launchpad, prostě dobré natajmování. A pro, to nejlepší. Ty kráso, trefit to s lukem, to se mi ještě nestalo. Že by mě to takhle zachránilo. OK. Kámo. No jo, no. Řízený raketomet. Mohli by ho taky vrátit. Ono se říkalo, že vrátí řízený raketomet. Myslím, že je chapter 3, ale nevrátili ho. Bylo to i někde jako na teaseru. Can I have that AR? OK, Oh, no, chapter the scar? 1. Zlatý skár, jaký kar ho Can I má. have the AR? A Or did Jirko, you want Can the I get scar? the scar, please? můžeš I'll mi dát give you skara, a... prosím? Wait, where's the scar? In my Skar inventory? v mém inventáři. I'll give you this sniper. What color is it? Ono ho zabije, ne? Look at it. Tam ještě šlo zabít své teammatey. What color is it? Ne? It's Ne, on mu to skemne. Are you good with scars? On 'Cause mu to I'm good sebere. with them. Ne, nedělej to, brácho. Oh. Jak tohle dopadne? Top 10 most Ono fakt vypnul. if you're 10 nejvíce toxických skinů je Fortnite. Ok. Mě To zajímá. byly nějaký tryhard skiny, ne? these toxic players love to show off their account level. Možná jako XPčka. What? For the net worth of one To bych neřekl Galaxy. 8 focus. Focus. Jo, jako tryhard. OK. Number 7 Lara Croft. Lara, ta se používá taky dost, ale že byla toxic? Number 6 Purple Skull. If you No. the game, run. Ty spíš Number mají, 5 jsou spíš jako OG hráči. Zas tryhard skiny chápu, no. Number 4 Dynamo. Dynamo. Toxic skins in the game. Just OK. Number 3 Ok. Superhero skins. Jo, Jo. super, díky, to je pochopitelný, no. Their montage, Aha. sure. Number 2 Renegade Raider. Renegadeka. Game lobby bullies. Number 1 A? Fake Default. Fake? Top 10 Z defaultu mají být spíš jako respekt v zero buildech. own any of 10 nejvzácnějších skinů. for $1,000. Number 10 Cashby. Black Widow. OK. Turned it over To je Ok. rare ze shopu. 1400 dní. Number 9 The Devítka. Reaper. Unlocking Battle Pass. 100 skin was Season 3. Number Tam bude 8 beta Underground. Ben Finding honor Banan. money was the OK, Klasický. exkluzivka. Number 7 Special Forces. Toho můžou vrátit a rázem už rare nebude tolik. OG skin. Number 6 Gold Peely. Gold Pillay. Jako jo. Number Vysoký 5 level. fully upgraded Omega. Nemám full upgradenutou Omegu. Number 4 Black Knight. Reaching tier Black 70 Knight the taká. První bude Renegadeka nebo něco takovýho, ne? Number 3 Assault Renegade tam ten. Raider. OK. The most wanted accounts is yours if you own this. Number 2 Galaxy. This is the most expensive skin ever released. Ne. One is down in the comments. Hello. How old are you? Jak jsi starý? 85? You're not 85. To je nějaký umělá inteligence, chat GTP, ne? Se s ním baví. Vidím henchmeny. Kill him. I'll jump him. Proč by zabil s henchmeny? That one. That one. Chudák. Je černý. Yeah. Oh no, no, I'm not gonna kill Oh. that one. I don't like white. Oh shit. What the fuck? To, co jsem právě teď viděl? OK. Co pak máme tady? OK, emote a něco vypadá, že se blíží, něco oheň. Raketa, OK. Dobré načasování, zajímavý. Záleží, jestli teda už neměli nastavený nebo vyzkoušený předtím. Já... Můj aim podobnej. Aha, počkejte, bot? Takovýhle občas hráče jsem taky už několikrát potkal, typu, že vy. O můj bože. Jo, to jsou NPCčka. Jak střílí, chudák. On nechává samozřejmě Ranger. OK. Do tohohle videa už se toho bohužel víc nevejde, jestli chcete další sérii, zanechte už tak ten like. Jestli chcete být ve videjku, označte mě buď na tom Dejte like, odběr, dalšího zase čus.